Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Randová. Martina Randová je věrná herečka divadla Na Fidlovačce, ale taky jaksi vystupující v řadě seriálů, ale ten, který je pro vás nejpříznačnější, bohužel dělá konkurenční televize, tak ho tady nehodlám moc probírat. Nicméně, jak jsem tady říkal Vojtovi, jestli jste to zaznamenala, mezi hercema se všechno řekne, že jo? Znáte to? Ano, ano, ano. No a já jsem o vás taky slyšel, že vy se příliš jaksi tak jako nezdravě uskromňujete. No, to ani ne, nezdravně uskromňuji, spíš tím, že nemám žádný sebevědomí. Tak, jak nemám sebevědomí? No, nemám prostě sebevědomí, jako aby jsem se nějakým způsobem jako za každou cenu musela prosazovat, nebo ve společnosti, když jsme jedná z hodně lidí, tak já prostě nemusím za každou cenu mluvit. Tak jsem spíš no, taková tohle, panenko to... sedávej v koutě. No ne, tak, ale tak, že nemusíte za každou cenu mluvit, to vás ctí, to je hezká vlastnost, ale... Dokonce... Ono je to někdy lepší. No, u ženy je to někdy vzácnost, ale vy přece na druhou stranu, vy jste se dostala k herectví, bych řekl, silou vlastní vůle. Ano. Že oni vás nevzali na Damu, ale vy jste šla do divadla, do Jihlavy. Mě nevzali Ústí. Ani na konzervatoř, ani na Damu, nikam. Jo, tak, nikam. Tak no. Jsem se nadspala do No ne nadspala, vy jste si jaksi zatím došla. Ano. Poměrně, bych řekl, houževnatým usilováním, ne? Ano, čili vůli máte, to je důležitý. Dokonce na Fidlovačku jste se dostala nějak přes obchodní oddělení postupně, že jo? Ano, ano, já jsem totiž, když jsem přišla z Mostu do Prahy, tak jsem neměla žádnou práci a přemýšlela jsem, co budu dělat. Samozřejmě, že jsem chtěla dělat chtěla to. Být herečka, chtěla jsem být herečka, že jo? Chtěla jsem si to v té Praze prostě zkusit. A tak jsem ze začátku dělala jenom někde, třeba v hospodě nebo tak. No a pak jsem potkala Tomáše Tepfra a ten mi nabídnul obchodní oddělení. No a tam jsem dělala asi rok a půl. Trpěla jsem tam, teda musím říct, protože jsem slyšela v tom obchodním oddělení, jak herci zkoušej, hrajou. Tak to jsem si moc přála jako přejít na druhou stranu. A právě protože jsem tak jako, mi to bylo líto, že tam vlastně nemůžu být, tak jsem šla za Tomášem tehdy a řekla jsem, že se omlouvám, ale že bych radši teda byla na jevišti, no, což to musel člověk počkat prostě. No a naštěstí pan umělecký šéf Juraj Dea, který mě znal kdysi, mě chtěl koupit do Ostravy, tak ten mi nabídnul malinkatou roli v Kampani. No tak jste dělala malinkatou roli a pak větší. Větší. No, a vidíte, dneska tam hrajete kolik, 15 let? 15 let, ano. No, ale tak víte, že houževnatá jste? Ano. No tak proč byste neměla sebevědomí na důstě? Já nevím, já to nedokážu říct. Prostě moc nemám, no. No prostě moc nemám. No a do toho partnersky to taky není zatím žádný štěstí, že jo? Že jo? No, je to tak, no. No. Tak jako štěstí, asi to něco znamená. Já si myslím, že ten pravý na mě ještě čeká. No to jo, to o tom nepochybuju. Rozhodně teď ale... to teda žádný to štěstí nějaký... není, to je pravda. Je nějaký téma tohohle dílu, nebo? Toho si nevšímejte, to je lampář. To je. No pak je druhá možnost, to vy taky na to trošku jste tak zaměřená, tyhle ty motivační knížky, že? Ano, ano. Tak to je vaše hobby? Ano, to je moje hobby. Jo? Dokonce teď je období, kdy jsem rozjetá naplno, co se týče motivačních knih. Jo. Protože jsem si dala samozřejmě několik novoročních předsevzetí. Vy jste tenhle člověk, co ano, si jsem, dává předsevzetí? Mám jich 18. 18? Už vy máte narvaný rok letos. A 19. je, že si přeju, aby se mi to všechno splnilo, abych to zvládla. A vy si to píšete třeba? Ano, mám to napsané a musím to nosit pořád, že si to nepamatuju, že jo. Je hodně, no. Čili vy se pak podíváte ano. A vidíte, co je ještě. Ale tam máte i něco teda s těma partnerskými? Právě, tam je první bod, vám řeknu, ten je asi nejdůležitější, to je právě spojený s tím sebevědomím. Mm-hmm. A vždycky tam mám napsáno, kup knihy, dvojtečka, a mám tam, teď tam mám třeba knížku, která se jmenuje Bdělý život, naučte se říkat ne. Takový ty. A vy tuhle tu knížku si dáte jako povinnou literaturu, ano. Pak si ji přečtete. A pak se snažíte to aplikovat. Snažím to aplikovat v praxi. A musíte dávat pozor, oni jsou někdy ty knížky blbí. Nestalo se vám, že tam jsou kretenský rady? Někdy? No,
Jednou se mi stalo, že jo, protože jsem si koupila, ale to už je opravdu přísahám hodně dávno, jsem si koupila knihu kvůli vztahům a ta se jmenuje Nahodit a táhnout. Tak, to se jmenuje Nahodit a táhnout, aneb jak ulovit toho pravého. A počkejte, ale vy se bavíte o kretenských radách. Ano, ne? Ano, ano. Jo. A to musím říct, že tam jsou fakt strašný blbosti. No dejte mi příklad, co vám tam poradili. Třeba je tam, že když by jsem chtěla chodit s doktorem, no, tak mám chodit jenom do těch bufetů, které jsou u nemocnic. Jo, jako tam obejdovat, až tam ano, přijde doktor. Ano, ano. Tak, že... A sedět tam, dělat jako že nic. A pak je tam ještě, že kdyby náhodou jsem si říkala, tak a dva se baví, asi jsou to doktoři, tak třeba začít dělat, že mi bolí břicho, že mi něco je. Jo. No, a to aby vás jako šel operovat ano, domů. Ano, ano. No tak to není kvalitní rada zrovna. Tak vy s tím máte svoje zkušenosti asi ne. A co jste si dala ještě za knížky? Oni tyhle knížky můžou být i nebezpečný podle toho, co povídáte. No, já jsem ještě nečetla všechny. Ne, ne, ale takový, co už jste si jako takže, absolvovala. Já to mám rozdělený teda. No. Takže první je to, to už jsem vám říkala, to sebevědomí, nauč se říkat ne, osobní život. A nauč se říkat ne v jakém smyslu, jestli byste mě jenom stručně to... Jakože vlastně ne, v podstatě ta asertivita taková. Jo, nebudu jako... to dělat, nechci to, nelíbí se mi to. A nebo když takhle, spíš ne, že nebudu, nechci, ale když se mi něco nelíbí, tak to umět říct, umět což já říct. Teď neumím. Aha. Takže tak. Dobře, no, no tak to je to. Pak tam mám zdravotní knihy, protože moje druhý předsevzetí je více starat o svoje zdraví. Mm-hmm. A vy jste nějak nemocná? Ne, vůbec. Ne. Nevypadáte totiž. Mně vůbec nic není. Ne, to je na vás vidět dokonce, ale to nevadí. Ale chcete se starat o zdraví? Pro jistotu, jako. Pro jistotu, jo, jste tahle ta opatrná taky. Ano, ano. Dalo by se říct až trošku možná hypochondr, no. Jo, jo, jo. No, to je takový dobře. To, co má napsaný ten hypochondr na té mramorové desce. Co tam já má? Jsem vám to říkal. Jo, jo, jo. A tak třeba ty zdravotníky, ta jedna se jmenuje Pryč s kyselostí. Aha. No. Najeste se do syta a život bez éček. No ale třeba diety, držíte diety? Já jsem kdysi držela diety. Jo. A velmi, velmi jako intenzivně. A ale vy jste velmi štíhlá. Teď, já jsem byla předtím hodně silná. Já jsem měla nejvíc 80 kilo. Čili dokud jste držela diety, dokud jste byla jsem držela diety, tak jsem byla silná. Opravdu? No, je to zvláštní takový paradox, ale vlastně ve chvíli, kdy jsem se přestala starat o to, jestli jim málo nebo co jim, tak pak jsem začala hubnout. Já jsem vyzkoušela všechny možné diety, že jo. Všechny možný? Já si myslím, že už jsem jako vyzkoušela asi všechny diety, co existují. Dokonce mám jednu zvláštní, tu teda moc nedoporučuju, a to je vinná dieta. Vinná dieta. Ano, ano. Prosím a to vás. Je strašný, to je. Musíte to držet ve chvíli, kdy máte dovolenou, nebo herci prázdniny, nebo ano, tak. Prostě je potřeba delší doba. Delší doba. I na to držet to, i potom na tu rekonvalescenci. A jako v čem spočívá vinná dieta? Pijete jenom víno. 6 dní se pije jenom víno. Jakože ráno vstanu a hned si. Furt, akorát si to musí člověk trošičku jako obzvláštnit, takže buď to do skleničky, nebo do talíře hlubokého jako polívku. Dát si to. Jako polívku, jo. Dát si to sežící. Udělat koktejl jako. Cokoliv prostě, aha. Nebo... Když se chcete rozšoupnout, no, tak si tam dáte trošku červenýho, jako že to je hutnější. Tak to je možné. A počkejte, to si dáváte, kdykoliv máte hlad, tak si dáte ano, polívku šest z vína. Dní. Šest dní. A ten sedmý den pokud se víte, může... že je teda. Pokud jste schopná počítat tak vysoko? Tak. Pokud se podaří dojít do sedmého dne, ne, tak ten sedmý den můžete jíst úplně všechno. Nicméně není chuť. Není celkem. A taky člověk ani neví, že je ani někdy. Ani v podstatě takže... neví, no. No a to počkejte, to je 6 dní, sedmý den už máte volno a pak je zase znovu... Zase na novo hezky. Zase turnus, další jo? Plaštičky a tak. Ale to už jsem nevydržela, jsem dala 5 dní. Jo? To je neuvěřitelné. Vidíte, tak vy máte pozoruhodný zkušenost. Já netušil, že takovýhle diety existují. Jo, jo, ale neskoušíte to. No, no tak to je vidět, to je tak na měsíc. Já jsem úplně v lihu 5 dní furt. Ale cítila jste se jako pírko, ne? Cítila jsem se ožralé, no, tak... Ale to je... Strašný. No, ale to je...
To je dobrá představa, že někdo zavolá, and je tu že. Ale horší bylo do restaurací, že jo? No. Když jsem zrovna měla ten den, kdy se dávalo to víno do toho talíře hlubokýho, to si mysleli trošičku, že jsem se zbláznila. Abyste chtěla v restauraci? Prosila bych dvojku vína a k tomu hluboký talíř a žíci. Jste si řekla v restauraci? A to vás pozorovali z kuchyně? No, já jsem si řekla, že mě ta dieta vlastně jako nedostane na kolena, že bych byla zavřená doma a tam si pila tajně. Ne, hezky, bez lidí, ožrala. Tak. Promiňte, na to bych sebevědomí neměl já. To bych si nedovolil. A pak, že nemám sebevědomí, no. Co? Ne, já mám, tak no. Samozřejmě, když se člověk napije, tak má sebevědomí každý. To je taky pravda, proto spousta lidí pije, že jo? Spousta lidí pije. Ne, takže to je pozorný, ale vidíte, tak vy jste vlastně ohromně zkušená v té oblasti těch motivačních literatur. Co ještě teda? Tak to máme diety, předtím jsme měli to seznamování. No, teďko ještě ty vztahy, jenom jsem chtěla říct, jako no. Teda doporučit dobrou knihu. Ta se jmenuje Jestli to bolí, není to láska. Jestli to bolí, není to láska. To je až těžký na mě. To už je pak vyšší. To je vyšší, vyšší level. Aha. Ale když se prokoušete těma všema předtím, tak tahle stata je dobrá. Jo. To doporučuju. No. Jestli to bolí, není to láska. Prosím vás, co takový ty knížky, to posílání energií, to se používá na léčení i na vztahy, dneska to hrozně frčí. Posílání energií jakoby neumím někoho léčit, nebo ani se do toho jako nesnažím nějakým způsobem motivovat. Přijmout. Ale je pravda, že jedno z mých, myslím, že to je sedmý předsevzetí je... Jste si nevzala sebou náhodou? Já je mám, ale v tašce. V tašce, jo. Aha. Já nosím sebou pořád ty předsevzetí. Ne ty knížky, ano, ty předsevzetí. Například bych chodila s Baťovem po Praze. 20 knih. Ne. A pardon, kde jsem no ne, že na... to předsevzetí, jo, to jedno z těch předsevzetí, jedno z těch máte, předsevzetí je, energie, že si přečtu jednu knížku, která vyloženě mluví o tom, že když si něco přejeme a vysíláme to do vesmíru, tak jako se nám signál. To, jako signál, tak se nám to určitě splní. No a od kdy se vysílá? No, až se vám zachce. Ten nezačal vysílat, chudák. No, ale klidně můžete hned. Já to cítil až tady, že vysílá. No, ale, no ne, ale kdy chcete? No a vy už jste teda vysílala letos? Už jsem vysílala. Jo. A co jste jako vysílala, jestli se můžu zeptat? No, já jsem si... Tak jednu věc nemůžu říct, kterou jsem vysílala, ta je tajná, no ta je tajná, jo. Ale pak jsem vysílala, abych měla dobrou práci, hodně na práci. Čili tam ta byla spíš vztahová? Tam ta byla spíš vztahová. Malinko trošku. Mm. Ale tak já nevím. Intimnější. Ale... Já vůbec nechápu, kde jste přišla na to, že nemáte sebevědomí. Já si tady připadám čím dál menší. Zamyslela jste se nad tím někdy? No, samozřejmě říká mi to i spoustu kamarádek, že, jako, že je to důležité, aby si člověk věřil, tak... Ne, vy si věříte vlastně. Tak to je dobře, jestli si věříte. Jenom to nevíte. To je unikátní případ. To jste mi teď skvěle pomohl. No to si tam napište. Ano. Můj milý deníčku. No co na něj vykašlete, co mi do toho napište. Jsem sebevědomá, ty poznámkovej kreténe. Martina Randová.